Tak jo? Tak jo? Tak to takhle funguje. Tak paráda. Srnečka, srnečka. Bacha, policajci. Star. Sedou dvakrát nevýbrdá, ty sedou dvakrát. Jo, no, nadávám. Co, pičo? Nejsi moc kvůla, pičo, to je satan. Přidej. Chápeš to? Já mi dneska vidím. Chápeš to? What's up? Vikes se rozbil o plot. Tak to je starý, a dáme drozde. Mila sraha. Já jsem asi opilej. Chodí na takové akce. Thank you.
Esto. Ты вот так?